Bouncer je hra na Amigu z roku 1987. Na jednu disketu. Takže uvidíme. To bude zřejmě nějaká jednodušší hra. Odmáčknu. Určitě si musím posunout kameru, ale nevím, jak blízko. No jo, vypadá to jako nějaký arkanoid. Ještě si posunu kameru. Zřejmě ta grafika, počkat, já si nebudu posunout. Totiž jenom se tak jako podívám. Pravý tlačítko, abych pokračoval, proč ne levý? Jo. Dobrý, takže já si tentokrát zkusím zvětšit tu obrazovku té hry, protože větší grafika tady zřejmě nebude. Já si to zkusím takhle. A takhle nějak. By to bylo přes celý. Takže se to tady přichytává, když tam není vůbec konec obrazu. Konec obrazu je takhle. Přichytává je blbě. Mám ještě co je. Tak. Takhle. Trošku dolů. Teď je to ono. Tak já se teďka posunu ještě sem. Teď je to perfektní. Ježišmarja, já mám nějakou moc rychlou myš, zpomalím. Mám stejně to nějaký rychlý. Že to lítá skrz. Co to je? Smavit. Nějaký rozbitý? Nějaký laser. To je rozbitý. Au. No protože ono to lítá kolem. To je divný. Takže to musím spustit nějak jinak. Já tady navolím, co tady máme. Amiga 500, no. Základ. Co bych tam navolil? Tady zkusím. Něco a uvidíme, jestli to zabere. To můžu teda urychlit. Jestli to pomůže. To asi nepomůže, takže si počkáme. A možná, že se nedočkáme. Možná jsem to tím urychlením zničil. Tak znova. Spustím a nebudu to urychlovat, abych věděl, kde je problém. Takže načítat. To načítá. To je zajímavé. No, uvidíme. No, co se děje? Tak. Bude to teď fungovat? Nebude. Teďka to je úplně zničený. Tak takhle taky ne. Tak zkusím tam dát 12 stovku, což je nesmysl. Ale třeba to opraví. 12 stovku, dobře. Už je podezřelý to, že abych pokračoval, tak mám zmáčknout pravý tlačítko a ještě tam chybí mezera. Co teď? Hele, už to funguje. Ježiš, to je nějaký rychlý. No ale to už víc myš si zpomalit nemůžu. Jak bych to mohl zpomalit, sakra? Bych musel někde v nastavení moment. Já se podívám do nastavení ovládání.
si to tam někde najdu. A kdyby to mohlo být Gameporty, Windows Mouse, když ona, Mouse Speed, zkusím tam dát 50. Jestli to zabere, jestli to má vliv. Ukažte. Možná jo. Takže teď tam nemám laser. Tohle není laser. Moc rychle se to rozjíždí. Ne, co to? Jo, on to automaticky sleduje. Hele, nemusím hrát. No, to hraje samo. Sakra, co to bylo za blesky? Že už hraju sám, ano. Jo, teďka mám lepidlo. Když se mi to lepí, už nemá. Co je? Co to bylo? Nová. Počkej, tady. Nějak cuká. Já můžu zajet až za obraz a ono mě to odkopne. Taký zabagovaný. Já dám furt doleva a ono mě to občas vrací. No, jsou to divné věci. No. Moc velkou toleranci to teda nemá. Takže teďka mám větší prkno. No, teďka to lítá teda moc rychle. Doufám, že se dostanu aspoň do druhého levelu. Zmenšila. Nevím, jestli má smysl to brát. Protože ono to má teďka nějaký výbuchy. Teď už ne? Tak to jsem si měl nechat ty výbuchy. To bralo kostičky po několika. No, teďka takhle trapně, to jsem to mohl už mít. Mohl jsem být v dalším za chvíli. Pěkně jsem se trefil do té mezery. Tím žiju, ale nevidím to nadějně, tohle to vybourat s takovým malým prkínkem. No. Level 1, prkna 2, jo. Odečítá se mi to vůbec. Jaký bonus by to chtělo, aby padnul? To hrozně rychle ustřelí a lítá rychle. Dělá to bez nějaký zvuky? Protože jo, tenhle zvuk znám, ten slyším. No, tři kostičky, já to zase nedám. Já bych řekl, že to má letět teďka doprava, a ono to určitě doprava neletí. Letí, ale pod moc velkým úhlem. Krásně jsem nic netrefil a teďka to vystřelí. Úplně blbě. Taky nic. Jo, takže mi to tam nechá jednu kostičku. Ne. To se mi snad zdá. No a teďka budu mít aspoň power upy. Nechám si ty vybuchující, který mi to nedalo. Co mi to dalo? To mi dalo asi nějakou pomalost, protože nic nemám. No, no nevím teda. No, nic to nemůžu sbírat, takže to tady musím hlídat. No, mi to nic nedává, že to sbírám a nic nemám. Nic to mělo být. Jsem nechal to prkno stejně, jak bylo. Poprvé se to odpinklo nahoru a podruhé úplně jinam. No, teď zase. No, to je úplná šílená rychlost. No, to je... Konec. Znovu. Jak to, že mi to tady dává furt jiný?
přišlo, že ten level je teďka jiný. Je to takový B s čárama. Se všimnu příště. Aby byl furt stejný, že jo? Zanědá tohleto. Asi to mám furt moc rychlý ten... Hele, laser. Tak to jsem si ho užil opravdu, že jo? Chcete říct, že ty power-upy jsou... Hele, tohle byl život, to jsem si všiml. Jsou jenom z těch svítících kostiček. Asi jo? Jo, teď já mám automatický sledování, takže to neovládám. On to pak blikne a pak už to začnu ovládat zase. Jo. Teď už to ovládám. Tohle nevím, co mi dalo, jsem to, ani nevím, jestli jsem to sebral. Ty kolize tady nejsou, kdo ví co. Takže na obrazovce může být jenom jeden power up a teďka už žádný nedostanu, protože tady není žádná aplikací kostka. Takže teďka už se můžu jenom modlit, aby se to všechno samo vystřílelo. No, protože takovýhle šikmý míče budu těžko trefovat. To vůbec nedetekuje ty strany. Jakmile ten míček letí ze strany trošku, tak už mám smůlu, už to neodpinknu. To už je zase konec, jo, ježišmarja. No, jak to mám sebrat, když tady musím hlídat? Hele, jsem se dostal do dalšího levelu. Neviditelné kostičky. Co to? To je nějaký splašený? Už od začátku. No, já jsem to tady jsem nemal. Tak. Bonus a automatický sledovač, to nechci. Jako dobrý, no. Já bych chtěl radši power up ty bomby, ty byly dobrý. Jak to vybuchovalo. Fuj. Lepidlo nechci. A takhle by to tam mohlo lítat a postupně to všechno vybourat. Bych se vůbec nezlobil. Mám větší prkno, takže bych si už nic sbírat nechtěl, protože tam budou jenom blbosti větší. Takže, co když tam... tak ne, nevím, co bylo tohle. Možná život. Co kdyby tam byl port do dalšího levelu. Já mám takový pocit, že ten balon nelítá úplně na konec obrazu. A odráží se asi tak půl centimetru od kraje. No to víš, jo? A já to tam potom okem vypočítám úhel, kde to asi se tak jako odrazí. Pak mi to nevíde a kvůli tomu chcípnu. No. Když tam nemám ani ty kraje vidět, odkud se to odráží. Proto to možná tady takhle blbne, že já už jsem za tím krajem. S tou kuličkou. No tady bych čekal, že když se to odrazí rovně nahoru, tak když se nebudu hejbat, tak se to furt bude odrážet rovně nahoru. A vybouchám celou tu řadu, ale ono ne. Ono poprvé se to odstřelí rovně nahoru. A po druhý to letí do strany, úplně někam jinam. No, takže... No, to byl port. No, to tam vybourá tady čtyři kostičky, které dávají power-upy. A vypadne z toho jeden. No. To všechno takhle vykosy, tak do třetího levelu se potřebuji dostat. To bude teda problém, to nevím, jestli jsem si nedal nereálný cíl. A
No, teď bych čekal, že to asi bude skákat nahoru, a ono ne. To byl život. To je sledováč. Úplně teďka nechci, jsem si mohl vzít ten bonus, jenže nemohl, když je zapnutý sledováč. Vypnout to nejde. Teď se to vyplo. No, to je tlustší prkno, tak mám si to nechat, už jsou tam... Ještě pár power-upů tam je, no. No to nevypadá to... No tak už to nemusím řešit. To nevypadá zrovna pro pracování tady ta hra, tak možná by tam ani nemuselo být naprogramovaný to, že když dlouho odpaluju míček, takže on se furt zrychluje, nevím, mám to vzít. Sakra jsem neměl. No, ještě lepší. Tak místo laseru a dlouhýho prkna si vemu jenom dlouhý prkno. A pak si vemu malý prkno. No tak to už můžu rovnou vzdát, tohle to nemůžu v životě vyřešit. Žádný power už tady nebude. Vítá to jako blázen. Horší. No do třetího teda nevím, to jsem si dal asi velký cíl. Když se nedostanu ani z prvního, já jsem se z prvního ještě poctivě nedostal. Takže bych nesebral port. No, sledováč, ne, sledováč nechci, to mi propadávají tamhle bonusy, které jinak můžu sebrat. Tohle je nejhorší, když ten bonus, co padá, no, teď jsem neviděl, jestli to letí mimo nebo ne, zase sledovač, tak má stejnou padací rychlost jako ten míček. Si pak musím mít po míčku a nemůžu si vzít bonus. No, takže všechny bonusy jsou v tahu a já mám sledovač. No. Kdyby byl aspoň do konce hry, no tohle by zase nedám, že jo? U normální hry, normálně hratelného Arkanoidu by to bylo úplně jednoduchý, ale ještě jakou malou plošinku mi dají. Toto nevím, jak jsem vybral. To byla taky trošku náhoda, když je to u kraje obrazu, jo, kde se to odpinkává o centimetr vedle. Tam už člověk vůbec neví v té rychlosti. No. Tady je pomalý míček jenom poprvý, když ho vystřelím a pak už lítá rychle. Ale na druhou stranu, kdyby lítal furt pomalu, tak by to bylo o to nudnější. Že než by někam doletěl, tak by to bylo půl hodiny. Jsem si myslel, že nevyberu, ale teďka to vypadá nadějně, že by to možná šlo dojet. Nevím teda. Zase skončím na poslední kostičce určitě. Tak tohle byl zázrak. Byl přesně odstřelený od té krajní neviditelný, a zase neviditelný stěny, která zabraňuje tomu, abych si to promyslel, ten odpal. Dvě kostičky. Ne, netrefí to. Jednu, jo. Poslední kostička, to už jsme tady měli. Dobrý. Ne. Ani náhodou. Jasný. Když půjdu sem, tak to tam stejně netrfím. To zkusím takhle. To mi nevyšlo, ale to mělo aspoň nějakou šanci.
No to je jasný, že to nedám. Neviditelná zeď na kraji, no. To říkám. Tak do třetího to je moc velká... moc velký cíl. Protože můj cíl může být dostat se poctivě do druhého. To bych ještě viděl jako reálně. Ale do třetího leda s teleportem. No, to je zase velký. Nevím proč, když je to ta velká plošina, proč má uprostřed nějaký něco. Aby mě to mátlo, že mám středy. Sledovač, ne. Sledovače je nejhorší ta část, kdy ono to přestane automaticky sledovat. No konec. No ještě žiju, jo. Ono to hned mi to ubere ten život, že ani si nestihnu všimnout, že mi ho to ubírá. Odečítá. Ale jinak teda já tam neslyším. No teď jsem se zabral. No asi jsou tam zvuky. No, ten výbuch je 10x silnější než to. Než všechno ostatní. Hele, mám výbuchy, nechám si je. Nic nezbírám. Takhle teďka to pořádně vyžírá. Tak se mi to líbí. Mě zajímalo, jestli ten power-up se přenese i do dalšího levelu, abych řekl, že ne. Tak tohle jsem už nečekal, že vyberu. Odraz od neviditelné stěny. Všechno to minulo. Zázrak další. Tady v týře se dějou samý zázraky. Dvě kostičky, no, tři životy, tak to je málo. Tohle je klasický problém. Ale není, dobrý. No jasně, že se ty power-upy nepřinášejí do dalšího levelu. Klasický problém jsem chtěl říct v tom, že se ten... No, mám sledovače. Míč dostane do takové cesty, kde lítá furt dokola. A nedá se mu změnit cesta, nebo hrozně blbě. Ale dobrý hry to mají pořešený. Ty mají třeba pořešený, že když dlouho se někde zasekne míč a lítá buď furt stejně, anebo zkrátka dlouho už jsem do něj nepraštil, třeba mezi nevybouratelnýma kostičkama, tak potom všechno bouchne a můžu jít normálně dál. A nebo se změnějí, nebo zmizejí ty nevybouratelné kostičky, anebo se změnějí na vybouratelné. Aby se to nezaseklo, ta hra. Aby šla hra dál. No a já mám po power-upech. Ještě jeden život můžu ztratit. Co tady? Co to bylo? Jednoduchý kostičky, no mě to úplně zmátlo. Co se teď nějak teleportoval? Třetího se bohužel nepodívám. To je jasný. No, dvě kostičky, to je moc. To nedokážu vybourat. Ještě když je to netrefí, no jasně ani jednu. Jedna trefená. Tak teď by to mohlo trefit. Ne. Jo, jsem ve třetím. A zrovna jako je hezký. Se pokochám. Barvama. Proč jsou ty power-upy tak blbě na straně všechny? Proč jsou nějak namíchaný, abych je měl až do konce hry a ne, že se tady vybourají na straně. A tím jsem skončil. No, teď mi to tam vysekalo polovinu power-upů. Aha, tohle jsou nevybouratelný, ty žlutý.
Do prčic. Měl jsem laser, mohl jsem to ještě udělat, kdybych ho jednou odpink nějak takhle normálně, aby se vrátil. Tak bych to dokázal ještě vystřílet a dostal bych se do dalšího. A se můžu podepsat. R-E, jo, což je E jako end. Jo. No tak já myslím, že to stačilo teda, protože tohle to teda, to je pekelná hra. Grafika je jednoduchá, ale je vidět, že i v tom třetím levelu to bylo docela hezký, i když to má jednoduchý barvy pořád. No ale ta hratelnost je hrozná. Za prvý tady ty kazy na kraji, pak mě to teleport někam doprostřed, úplně zabagovaný. Malý prkno, který mám furt, protože když si vemu větší, nebo laser, to jsou jediný dvě šance, kdy mám nějaký jako normální. Míček lítá hrozně rychle. Power up dokáže padat jenom jeden za celou hru. Nebo jako na jedný obrazovce jenom jeden. I když jich tady vybourám několik. Jsou pořád dávaný k sobě ty blikající kostičky. Takže když se tam dostane ten míček, tak to tam začne vybourávat. Vybourá polovinu těch power upů, ale vypadne mi jenom jeden. Takže úplně vyplejtvaný. A potom, když už tam nejsou, tak jsem odkázaný na toto zabíjet normálně ručně. A nejhorší asi je, nebo ručně bez power-upu, že tady na kraji jsou ty neviditelné stěny, že ten míček se neodráží od konce toho obrazu, od konce té grafiky, ale o půl centimetru vedle. A to pak, když to tam letí, tak já těžko vypočítávám asi, kam se to odrazí, když to je o kousek vedle. Ještě v té rychlosti. No, takže za mě moc dobrá hra to teda není. No, jak to se budu hodnotit, nevím. Zase se budu muset zamyslet ještě. A co je tohleto jako za grafiku, za power up? Nějaká kostka? Co to má být? Proč to není nějaká normální grafika? Ta fyzika toho míčku je taky divná, jak už jsem tady říkal několikrát. Mám někam nastavený to prkno. O tam tuď se to odrazí nahoru, ten míček. Tak si říkám paráda, příště, až se odrazí zpátky, tak nikam s tím nebudu hejbat, ani o pixel se nehnu. Až tam přiletí ten míček, tak se to znova odrazí stejně. Ale ne, on se to znova odrazí úplně jinam. No, takže za mě teda nic moc. Hrozně těžký. Hlavně kvůli teda těm... Asi zrychlím myš. Hlavně kvůli těm neduhům, jo, těm bugům. A kvůli té neviditelné zdi. A potom kvůli rychlosti toho míčku. No. I když, jak říkám, ten míček, ta rychlost by byla asi v pohodě, ale proč mám takový malý pádlo? Tohle bych očekával, že takhle velký je, když si vemu nějaký power-up, který mi ho zmenší ještě. A ne v základu. Takže je hrozně těžký. No já to teda vypínám. Hodnocení tomu dám, nevím, jaký to ještě budu muset vymyslet. Takže to byla opravdu jednoduchá hra. A půjdu losovat další. Narovnám si kameru. Odstraním odehranou hru. Taky je to z roku 87, tak se není co divit, no ale stejně. Odstranit řádek. No a půjdu losovat další hru z tady z těch, nebo hru. Další platformu, ve který budu hrát příště, ale odečtu nejdřív její posílení. Tak, šoupnu sem a vylosuju platformáka, což bude. A bude to PlayStation. Takže něco z PlayStationa. Zase sem to nechci, říkám, že sem to nechci. Takhle. Chvíli si počkám, než to tam naleze. Už to tam je. Teď si chvíli počkám, než se to nacpe dokola. A teď můžu losovat. Takže z PlayStationa to bude.
Misadventures of Thronebone. To je zajímavý název. V životě jsem ho neslyšel. A vylosuju teda ještě náhradníka číslo 1 a číslo 2. Perfect Weapon. To zní líp, ale taky to neznám. A náhradník číslo 2. Mass Destruction. To taky neznám a zní to ještě líp. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na odkaz, který je i v popisu videa jako klikací, kde najdete seznam všech mých videí, najdete tam i způsob, jak mě podpořit. A za tu podporu získáte tady pod video odznak s vaším jménem nebo přezdívkou a s nějakou schopností. A zároveň si můžete zvolit platformu, která se posílí v tom losování, takže se bude častěji losovat. Nebo si pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště tady máme tohle. Na PlayStationu budu hrát nějakou Miss Adventures of Thronebone. Ne, to není Bone. Možná je. Každopádně je to nějaká divná věc. Nevím, co to bude. Zní to jako hra. Takže náhradníci, který tady vypadají, jako že by tady byly nějaké zbraně a výbuchy a destrukce, což by se mi líbilo, na to asi nedojde. A tady bude nějaká divná věc. Zní to jako divná věc, takže uvidíme, jestli to opravdu bude něco divného, nebo něco úplně normálního, nebo naopak něco výborného. Se dozvíme až příště, ale.